To tady píše. Co je? Nemůžu? Běžte na ten chodník, jo? Fakt to? Vůbec musím tady, ty vole, tady můžeš stát, vole, prostě mě nosí. Jak to? Vůbec, prostě kam nás vyhazuješ, nebo co? Chodník. A proč? Ne, prostě to píš, ne? Já to tady natáčím. No jasně. Se stydíš, že neumíš psát, nebo co je? Nebuď nervózní. Ty když můžeš natáčet ty, tak my taky ne. No. Co? Ahoj. A nebudete se mnou chodit, jo? No. Já za tebou nechodím, ale za tebou stojím, vole. Tak dělej, ale do hajzlu. Funguj. To je fakt zmrt, co? Jak svině, ty vole. Už mi dáš, nebo jak? A dáš mi řidičák? No. Jak to? Jak to, že mi ho nedá, Harry, nevíš? Kam jdeš, ty zmrde? Už mi to auto nech bejt, ty vole. Už mi ho nech bejt. Ty vole. Ty čůra. Ty v prdeli, ty vole, já s tím autem prostě neodjedu dneska, ty vole. To seru, vole. Já jdu spát, co je, vole, zavři mě. Jdi zavři rukou. Do píči. Kam běžíš? To seru. To za mnou, pane? Či kontrolujeme, abys to něco neposral, že to budeme se psát znova, to je úplně na hovno. Jsi nervózní, vole. Jaký nervózní, Je nervózní, co mělo. To není vidět, znova. Když se za mnou někdo stojí, tak to je na hovno, no. Tak to piš na tom autě, ne, protože šel kurva sem. Klidně si to polož na moje. No, dělej. Už to do píče, napiš, jako tohle mě nebaví. Já taky ne, ty vole. Můžu si vodat tak, díky. Tak vrátíš mi ten řidičák už? Asi ne, co? Tak se pojďte. No. Já to nebudu podepisovat. Chcete se vyjádřit? Nechci vůbec. Jdi do Chcete prdele. se podepsat? Ne, Ani na to. vůbec. Ani na to. A co to je? To je oznámení o přestupku, to půjde na magistrát. To je na hovno? To je potvrzení o zadržení řidičského průkazu. Fakt jo, za co? Řízení motorového vozidla pod vlivem alkoholu. To jo. Kdy? Můžu sníst? Já to do prdele. Chcete se vyjádřit? Ne, nechci. Chcete se podepsat? Zrychli to. Tady máme Co mám? vlastně dechovou zkoušku, kolik se nafoukal. To je účet, jo? Chcete to podepsat? Nechci nic. Chcete to podepsat? Dobrá. Už mi to, a dáš mi řidičák? Dávám tady potvrzení o zadržení řidičského průkazu. To nechci. Já to dám si. To chci, jo. Ano, chcete. Jak to? Dík. Vy si teďko zajistíte vozidlo proti krádeži. Jaký vozidlo? Jaký vozidlo proti krádeži, jdi do prdele. Jdi do prdele, ty vole, dělej, ty vole. Vy si prostě zajistíte vozidlo. Vy to vytáhnete. Ty něco bereš, nebo? Jsi úplně světovaný. Nebo Jsi možná. ho zavolíte, aby si ho mohl odvízt. Jo, teď já volám na stýli, čo? Prdeli. Čau, dík. No, co ještě? A ten papír nějaký jsme. Tohle jenom, jo. Takže si zajistíte vozidlo. Jo, pojď, já ho zajistím. Tak jo. Takže si budeme dát další hodinu, vole. Tak čau. Dobrý. Dík. To je všechno? Dejte si, ale máte to, jo? Co? Máte si řízení, jo? Fakt to, jak to? Nekecej, fakt jo. To je frajer. Krávo,